Další Inter šampion Elsie z Ochoze. Svod plamení. Grand šampion Brams Eleuteria. Inter šampion Eleuteria. Inter šampion Bartolomeo Valašské slunce. Andy Rainbow Star. Arcano Amber Bohemia. Takže Bucks Winnipeg je tady. Takže představuje se vám šampion Bucks Winnipeg. Narozen 7.5.2003. Prosíme o kolečko. Otec Adonis Donovan. Matka Andy Vejvej. Chovatelka inženýrka Věra Hoštičková. A majitelka je Jana Hrubá z Valašského Meziříčí. Děkujeme. Doma. Jako další interšampion Elsie z Ochoze. Narozen je 19.9.2005. Otec interšampion Els Maximilian of Sophie Sprite. Matka interšampion Molly z Gemerské Polomy. Prosíme kolečko. Chovatel Pavel Dobeš. A majitel je Jan Štěpán z Dešného v Odyských horách. Takže děkujeme za prezentaci. Jako další Grand Champion Brams Eleuteria. Narozen 3.5.2006. Otec šampion Erik Deret Degli Antichy Mulini. Matka šampion Konfety Duch Horzovský. Prosím kolečko. Chovatelka Ivona Šerkovská z Polska. A majitelka Stanislava Holčáková z Litoměřic. Děkujem. Co to je? Další interšampion Bach Eleuteria. Narozen 3.5.2006. Prosíme kolečko. Otec šampion Erik Deret Degli Antichy Mulini. Matka šampion Konfety Duch Vrzovisk. Chovatelka Ivona Ščerkovská z Polska. Co? A majitelka Leona Lacinová ze Semil. Takže děkujem. Jako další interšampion Bartolomeo Valašské slunce. Není. Máme? Nemáme. Bart? Takže další. Bart není. Takže Andy Rainbow Star. Narozen je 6.4.2007. Prosím kolečko. Interšampion Omen Zalaparty Berni. Matka Irene Zahrada Záboří. Chovatel Roman Marek. A majitelka Pavla Venclová Skladná. Děkujeme. A Arcano Amber Bohemia. Narozen 6.8.2007. Ježíšu, než mi otec, ten šampion Artuš Stříbrné štěstí, prosím kolečko. Dělej! Matka Aranka Zahrada Záboří. Chovatel Luboš Langer. A majitelka Dana Šumpíková z Lysé nad Labem. Ježíš, kde je s tím deštínkem? Přemýšlím, jestli se nepřesunul na tu stranu.